Dobrý den, pocházím z ciziny. Odtamtud, kde je každý už od narození uklízečka nebo pomocník na stavbě. Záleží na pohlaví. Abych se uplatnila v životě, přijela jsem do Česka a beru Čechům práci. Tak jako většina z nás. Makat co nejvíc hodin a dostat za to alespoň nějaké peníze. Je to moje vlastní volba. No prostě jsem Ukrajinka jedna. Dlouho jsem přemýšlela, jestli se vůbec s tím mám k vám obracet. Říkám si, koho by to mohlo zajímat. Každý má své starosti. Už jenom ty základní. Najít se, obléct, vyspat se, zaplatit nájem, postarat se o děti. Ještě ti kolegové v práci štvou. Kolik těch starostí je? Ale tak jo, zkusím to. Doopravdy, tam, odkud pocházím, se mluví jazykem, který je taky hezký, jako ten český. Také tam máme krásnou kulturu. Máme vysoké školy a vzdělané lidi. Je to stát bývalého Sovětského svazu. Už několik desítek let je tam špatná ekonomická a občas i politická situace. Lidé tam přicházeli o majetky, bydlení, trpěli hlady. Zesláblí umírali od nemocí. Ani neměli peníze na léky. Miliony lidí nevydrželo to psychicky. Většina začala hledat uspokojení v alkoholu. Celé národy se obracely v alkoholiky. Ty hrozně opilí cizinci, co můžete tady vidět v tramvajích, jak se vracejí z práce, to jsou oni. I když mě se ti opilci taky nelíbí a nelíbí se mi jejich chování, často se na ně dívám a přemýšlím, jak by asi vypadali a jaký by byli, kdyby vyrůstali a žili za jiných podmínek. I Čechy chápu. Měli se docela dobře, jenomže je tu čím dál víc cizinců a začíná z toho být dusno. Přála bych Čechům, aby měli pohodu a nemuseli řešit cizince. Ale nemůžeš někomu nadávat, že si sem přijede vydělat peníze, když nemá co jíst. Ukrajinka. Bydlení bez konce. Moje situace i situace mého manžela je v této době docela ucházející. Máme střechu nad hlavou.
Když jsme se poznali, nejprve jsme přebývali v chatičce na Zličíně. Bydleli jsme tam několik roků a pak byl konec. Přišli z úřadu a celá řada chatek vzala za své. A bylo zase vše jinak. Člověk si na toto provizorium nějak zvykne. A situace se opakuje. Například někde si najdete obstojné opuštěné stavení nebo chatku a myslíte si, že je vše v pohodě. I tak to nějakou dobu vypadá. Může to trvat například několik měsíců nebo dokonce i pár roků. A najednou tečka. Dost. Přijde buď majitel, nebo někdo z úřadu, že s tím mají jiné úmysly. A proto já říkám, furt nás někdo může vyhodit. A opětně hledáte něco jiného, abyste nemuseli být úplně venku pod stanem, nebo ba i hůř, parku na lavičce. Ivana Trousílková. Špatná zkušenost. Zítra k vám přijdu dělat něco s elektrikou, tak buď doma a vyspíme se spolu. A ne, že to řekneš mámě nebo tátovi. Tyto věty jsem slyšela ve 20 letech, když jsem pomáhala jedné paní v restauraci u nás na vesnici. Řekl mi je bratranec mojí mámy. Věděla jsem, že má vypito a proto jsem se obála. V den, kdy se to mělo stát, jsem se starala o nemocnou babičku jako vždycky. Počkala jsem, až přijdou naši z práce. Potom jsem se jich zeptala, jestli můžu jít ven. Když mi to dovolili, šla jsem, jelikož jsem byla opět domluvená, pomáhat v té restauraci. Díky tomu jsem se mu vyhnula a on se setkal jen s mým tátou. Kdyby se můj táto dozvěděl, co mi mámin bratranec řekl, tak by ho zabil v horším případě. V lepším případě by ho zmlátil. Máma, nevím, u té si nejsem jistá. Asi by mi nevěřila. Kovbojka.
Rános a Zelu. Na čtyřikrát umučený budík. Pod ním smutně popsaný kalendář. Nový den a otevřené okno. Závěs. Na podlahu padá odraz zlatnoucího dne. Slunce venku hladí. Tady však vydechujem naše nenapsaná předsevzetí a zase je vdechujeme zpět. Srdce tluče, poraní kávě víc. Strach ze selhání. Ženská dole křičí, tak jako ráno před včerejším dnem. Zbudilo to dítě v protějším domě. Měkký hlas chlácholí to dítě. Možná půjdu na večer někam na hřbito. Zapálím tam někomu svíci. Sednu si na lavičku. Bude tam ticho. Tam zaženu úzkost. Ano. Mohlo by se stát, že zase spadnu a možná ještě níž. Odcházím jen tak, že si něco vezmu na sebe. Jen tak jednoduše. Stačí něco přes ramena a jdu třeba do deště. Mně to stačí. Zůstat, jaká jsem. Vilka. Ti
ráno s houslistou. Vykládat karty nebo číst z ruky, to oni doopravdy mají v sobě. Mají zvláštní schopnosti, které my bílí nemáme. I když my to neumíme, nemůžeme říct, že to neexistuje. A myslím si, že mají i vzácný dar rozumět se s houslemi. Pro mě je živoucím důkazem postavička postaršího Róma, který jejich prostřednictvím komunikuje s davem lidí, vstupujících nebo vystupujících z metra. Děje se tak dvakrát až třikrát do týdne v ranních hodinách. A já podle toho, zda se z houslí line hudba tklivá, či skotačová, odhaduji, jaký bude den. Občas si na veselé tóny počkám. Často vhodím mince určené na lísky MHD do otevřeného futrálu a tajně doufám, že se mi toto gesto nevymstí v podobě revizora. Skromný příspěvek z mého malého příjmu. Konkrétně jemu bych přála, aby mu padaly nejenom drobné, ale i měna papírová. Odchází, tóny houslí se vzdalují. A pak se ztrácím ve schonu všedního dne. Udělá mi radost, bude-li ve své malé koncertní síni i zítra. Pan Peliška. Tum ba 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 ba
Tak dobrý večer, moc děkujeme, že jste přišli všichni. Máme velkou radost. Moc děkuju holkám, že to zvládli a Rybině vlastně taky, jakože přijela a tady to s námi absolvovala. A takže víte, co se tady dneska odehrává. Budeme křtít tuhle knížičku. Budeme vlastně, jsou tady teda kousky nějaký té kolekce, která k tomu projektu patří a pak je tady ta výstava. My jsme vlastně poslední půl rok trávili tím psaním, který tady vidíte, nejenom psaním, ale i nějakým jako diskutováním právě o těch třech tématech. Jedním je, takhle jdou vlastně ty velký plakáty, je nějak zastupujou, jedním je xenofobie, rasismus, druhým je sexismus a třetím je sociální vyloučení. Jsou to všechno problémy, které se prostě týkají nás, myslím všech teda, ale taky nějakým způsobem právě do naší dílny přicházejí. My jsme nízkoprahová dílna pro ženy v sociální tísni, která se jmenuje Metráž. A protože to někdy nejsou jednoduché situace, ty naše spolupracovnice procházejí dost náročným životem a tak se stávají, prostě dostávají se do nějakých, nejenom, že se stávají třeba terčem nějakých útoků, který jsou vlastně založený třeba rasisticky nebo sexisticky, nebo i právě tak, že oni žijou prostě v nějakým, žijou v nějakým sociálním vyloučení, takže to není pro ně úplně jednoduchý. A tak jsme se tím vlastně i tímhletím projektem tím jako celý trošku jako prokousávali a vyrovnávali se s tím. Vůbec to jako nebylo jednoduchý vlastně mluvit o tom, psát to nebylo jednoduchý. A tak jsem vlastně hrozně ráda, že tady holky jsou, že to jako prošly tím procesem. Doufám, že to třeba v nich nějak ty věci, které v sobě mají, tak je to taky nějak posunulo dál. Pomohlo jim to nějak je vyřešit nebo řešit, pomohlo jim to je řešit, protože vyřešit to nejde, to je na dlouhý čas. No a vlastně tady teda v té knížce najdete jednak různý texty, které jsou napsané tady na zdech, ale pak jsou tam právě ty delší texty. Vlastně často tady uvidíte výňatky z těch velkých textů, které jsou pak v té knížce. Takže kdybyste si chtěli koupit, ta obyčejná stojí 100 Kč a ta neobyčejná, protože má každá ta obálka je originál, je ručně nadepsaná, je vlastně i ručně udělaný ten přebal téměř díky tady Olze, tak tu si můžete koupit za 250 Kč. Tamhle vlastně pod těma fotkama z toho procesu máme prodejní stáneček. A tady jsou teda i kousky nějaký kolekce, která se ještě nepodařila dokončit. Ještě k ní přibudou šaty a mikiny, ale prostě není jednoduchý tisk na metráž, není jednoduchá disciplína. Takže doufám, že se to brzy vyřeší a přibudou šaty a mikiny. Zatím jsou tady trika. A já chci ještě hrozně moc poděkovat, kromě teda holek, který to všechno zvládli a je nás víc, ale někteří si chtějí uchovat nějakou anonymitu, takže tady nejsou. Tak bych chtěla poděkovat hrozně moc jako spolupracujícím designérkám Josefíně Bakošové, která je tady. Ona se věnuje letteringu, tomu ručnímu písmu a díky ní vlastně jsme dokázali, co jsme dokázali. A pak hrozně moc taky chci poděkovat Olze Benešové, která stojí vlastně za tou instalací. Je autorkou taky toho vlastně jako grafický úpravy knížečky. A hrozně moc mi taky pomohla s tou produkcí tiskovou a tak, takže jí moc děkuju, Olze, taky. No a pak je tady samozřejmě spoustu lidí, kterým by se jako zasloužilo poděkovat. Taky tady máme občerstvení, který můžete samozřejmě pojídat a popíjet. Tak moc děkujeme FH Prager, jestli to říkám, nevím, ty iniciály si vždycky pletu. Prostě tady ty sajdry a ty limonády a ty, tak to jsou naši kamarádi výborní, který dělají prostě taky, myslím, dobrý produkty a jsou nakloněný právě různým sociálním projektům, tak nám darovali tady to občerstvení. Takže to, co najdete jakoby na pravo od baru z mýho pohledu, tak to můžete klidně si brát a pít.
To, co teda je za barem, tak to si musíte koupit. A pak taky Antonínovo pekařství, který nám věnovalo jako taky vlastně to jídlo. No a je jako hrozně moc lidí, kterým by se zasloužilo poděkovat. Jo, a já bych se teda taky Tak já si myslím, že bych ještě chtěla poděkovat Kateřině a nebo mi všichni, která tu metráž vlastně dělá. Má spoustu lidí, kteří pomáhají, ale myslím si, že to je jako úžasný projekt a děkujem, že celý máte váš sílu. Ano, a ještě pak tady mám, to je dobrý, že mi to fakt Jarka připomněla, protože pro metráž taky pracují lidi některý úplně zadarmo, jako kromě designéry, kteří s námi taky pracovali zadarmo, tak to moc děkujeme, protože nám to hodně pomůže. Tak jsou to jakoby naše dobrovolnice, kteří pro nás pracují trvale. Je to Eva Kosáková, moc děkuju Evo, je to Aneška Stupková, která tady taky je, moc děkuju Aneško a Lenka Talmy, taky moc díky. Kláře Kvízový, která nám vlastně souvisle dělá grafiku. Prostě Olga nám dělala grafiku jenom na tenhle ten projekt, ale Klára nám ji dělá pořád. Tak tý taky jsem moc vděčná, protože jí vždycky píšu a vím, že co udělá, ona to udělá vždycky a udělá to krásně. Tak no a to je snad už opravdu. Pak samozřejmě jsou to lidi, kteří nám dávají peníze. Máme jako hodně individuálních dárců, tady třeba vidím Káťu. Tak děkujeme prostě všem těm lidem, kteří jsou ochotní nás pravidelně jako podporovat, byť malou částkou, i to je pro nás důležitý a moc toho vážíme. No a pak jsou to samozřejmě občas lidi, kteří nám dají jako víc peněz. Jsou to různý nadace, fondy, tady na ten projekt přispěla nadace Siemens fond pomoci a pak je to, pak nám vlastně bychom chtěli ještě poděkovat manželům Břežávovým, který nám velkou měrou přispěli vlastně na vydání té knihy. No, tak to už myslím, že a já teda mám takový soukromý poděkování a děkuji Tomášovi, protože díky němu taky můžu dělat to, co dělám. Tak Rydy, prosím tě. A já jsem pozvala Rydinu, aby tu knihu pokřtila, protože myslím, že ona je jako moc dobrý člověk na křestí knihy, protože její původ taky není úplně český a myslím, že má bohatý zkušenosti třeba s nějakým rasismem nebo... Tak my jsme před kolik, je to 15 let nebo tak, jsme dělali s Káčou. Myslím, že Káča mě poslala na základě toho, že jsme dělali představení spolu, který byl vlastně taky založený na textech a já když jsem se dost vypisovala vlastně z věcí, které si sebou čas jako na furt ponesu, člověk se s tím nějak jako skrz terapie, skrz svoji vlastní práci popasuje, ale Káča to prostě všechno četla, takže ví, co vlastně člověk také zažívá, když třeba je jiný trochu. A jako já jako černý tlustý dítě v Čechách opravdu teda v 80. letech jsou to vzpomínky, který prostě jako ne, který si člověk pronese pořád jako jo. Takže to si myslím, že bylo ten podnět, ale zároveň já jsem nějak dneska přemýšlela a říkala jsem si, že pro mě v tuhle chvíli je vlastně třeba cený to, že já jsem, když jsem se měla, jsem se vezla své tři děti a cestou můj vlastně nejstarší, ten prý je 12, strašně velký jako sténal, že jsme chudí a že vlastně jezdíme do Chorvatska, protože on chodí na základku do Davids. Takže jo, taková jako čtvrť dobrá a vlastně tam opravdu jeho spolužáci skoro všichni jezdí. A teď jsem začala si platit destinace, kam prostě samozřejmě se já jako solo matka se třeba dětma tady fakt nekoupím. A já jsem si říkala, počkej, a vlastně jsem, a potom, když jsme sem přišli a byla tady generálka, tak já jsem řekla, hele, teď nech ten telefon a pak poslouchej. A byla jsem vlastně hrozně ráda, že slyší tyhle příběhy, jo, protože to je nějaký měřítko věcí, který si myslím, že prostě není samozřejmě třeba no, pro běžný vlastně... Lidi, kteří žijou právě v tom relativním blahobytu, je tohle dobrý si jako uvědomit, že nás je tady spousta a ty osudy máme různý. A já vlastně si jako na jednu stranu člověk může mít pocit, že vlastně tohle se děje v nějaký bublině poučený, že kdo sem přijde, tak vlastně o těch věcech už má nějaký povědomí, ale zároveň jsem přesvědčená, že vlastně stejně se nějakýma skupinama jako ty knižky někde budou ležet nebo prostě někde se dostanou mezi čtenáři, kteří to prostě potřebují si přečíst. A třeba se něco posune. Určitě. A já si myslím, že jakoby všichni máme tendenci k něčemu, jako když jsme v nějaký většině,
tak někoho trošku jako utlačit a tak, že to není to nic, za co bychom se asi měli úplně stydět, ale s čím bychom spíš měli nějak pracovat, prostě jak si to přiznat a něco s tím dělat, tak tady možná ta kniha je nějaký takovej podnět k tomu se nad tím zamyslet. A zároveň mi se teda ještě líbí, že to není jenom sociální výpověď, ale že to je opravdu krásná kniha, která je vlastně výtvarně zpracovaná hezky a že to má všechny tyhle ještě přesahy další. Takže hodně štěstí knížce a já teda ji popředím na stylově. Já jako prostě po svým, tak to je. Tak nezničila se.